Takže vás zdravím tady u dnešního tématu. Dneska máme tady historii, přátelé. Omlouvám se za támhletého světílko, tam mi svítí v okno. Stojí to tady za uvidíš prdel, ne, přátelé. Samozřejmě mám tady světlo, bohužel nechci tak nějak moc kamerovat tady věci. No nic, přátelé, jdeme na tu historii, nebudem to komentovat, jdeme dál na tu historii. Véles či Volos je slovanský bůh s širokým okruhem působnosti. Jeho funkce boha skotů souvisí s bohatstvím, ale především s pozicí vládce podsvětí, které bylo představeno jako louka, kde pasou duši lidí. Zároveň byl božstvem magie, vědění, věštění a básnictví jako strážce předělu mezi světem živých a mrtvých, také bohem divočiny, lovu zvířat a přeměňování se v ně. Samozřejmě. Docela zajímavý, a vy to určitě víte, že jo, samozřejmě. Byl také ručitelem smluv, trestajícím jejich nedodržení. No, a právě, že tady je i o tom. Já jsem chtěl se ještě tady, než půjdu dál, neboli tak, a chtěl jsem říct o tom bohatství. Samozřejmě, že dneska, když vidíte, tak je to úplně absolutně normální. Každá doba nese svý. Samozřejmě vidíme, jaký jsou lidi, jo, a jakým stylem to vedem. Samozřejmě, myslím si, že to bohatství vždycky je a bude, samozřejmě, u některých lidí, samozřejmě. A tak dále, prostě ne každý je bohatý samozřejmě a tak dále, nemá takovou práci a vzdělání samozřejmě a proto to takhle vzniká. A i v těchto těch, už jak vidíte tu historii, tak i v těch historii je vždycky nějakým stylem to bohatství a chudoba samozřejmě navržená. Jdeme dále. Vedle Peruna patřil pravděpodobně mezi nejvýznamnější slovanský božstva, ačkoliv dobové písmené prameny o něm pocházejí pouze z východoslovanského prostředí na základě jejich zdrojů, například lidové kultury a toponymie. Lze předpokládat, že byl bohem všeslovanský. Aha, všeslovanský. To ani nevěděl jsem. Samozřejmě, omlouvám se za tohleto, že jsem to nevěděl. Jeho nejbližší analogie je baltský bůh předsvědčen co to je? Vilnias. No, dělavější pak větský Varuna, severský Odin, galský Jesus a řecký Hermes. Hermes. Tak to je dobrý. Hermes. Tyjo. To je docela zajímavý. To bychom se taky mohli podívat, pokud je ten Hermes. Během christianizace zaujali jeho místo především svědci jako Blažej, Mikuláš, Jiří a Sava. Jindy zas byl zlotožněn
s čertem či přímo ďáblem. Jo. To je právě že to, že mezi náma určitě něco existuje. Myslím si o tom jako svý. A mohli bychom tady spekulovat o tom nějak jako dlouho, ale mezi náma určitě je něco, co nás, jak když nás to právě stvořilo, tak něco tady musí být určitě. Musí být, přátelé. Ale to tady nechci zahrňovat. Myslím si, že jsem řekl tak nějak jako věci, co si tady můžete pak dočíst samozřejmě. Jo, je to vybraný článek samozřejmě, takže jo, už tady třeba potom nebude ten vybraný článek, nevím, na to téma. Je to, čerpal jsem teda z té Wikipedie, jsem strašně rád, že můžu tady čerpat takhle. A budu se těšit na další video. Doufám, že jsem vás trošičku pobavil a dáte mi určitě like nebo odběr. Budu za to rád. Zatím se mějte a zatím ahoj.